Naše cesta kolem světa pokračuje dál a dnešní zastávkou bude ostrov Reunion v Indickém oceánu. Tento ostrov vznikl velkou erupcí 3 sopek, kdy láva vytvořila z tohoto souostroví jeden ostrov. Prvními objeviteli byli v 11. století Arabové. V roce 1638 byl ostrov obsazen Francouzi a nazván Île de Bourbon a až později přejmenován na Reunion. A protože již tehdy byli Francouzi vyhlášení gurmáni, ostrov jim posloužil jako zdroj potravy a pitné vody na četných výpravách. Nespokojili se pouze s kokosovými ořechy a exotickými plody, ale jako pochoutku si vybrali lehko ulovitelné želvy a dnes již vyhnulého ptáka dodo. Ostrov Reunion nás svou různorodostí opravdu mile překvapil. Ano, je až neskutečné, že na tak malém ostrůvku najdete od všeho trochu. Vysoké hory, krásná údolí, velké vodopády, členité pobřeží, někde spoustu vegetace a jinde úplná pustina. No to skoro vypadá jako černá poušť. Až z vrtulníku si uvědomíš, že jsme právě byli v kráteru sopky. A ještě jedna zajímavost. Tato čelá sopka se pravidelně stará o to, aby se nám ostrov stále zvětšoval. Tady krásně vidíš, kudy láva při poslední erupci tekla a o jaký kus nám Reunion zvětšila. Ale stávají se tady věci, nad kterými zůstává rozum stát. Představ si, že při poslední erupci se láva vyhnula tomuto kostelu. No, prostě ho obešla z obou stran. Ale nejen sopky jsou tučilé. Podívej se na tu vegetaci. Ta pozvolna prorůstá i nehostinnou lávou. A v této části ostrova dělá vegetace přímo zázraky. No to je nádhera. A už jsme v hlavním městě Reunionu, Saint-Denis. Celý ostrov má 700 000 obyvatel, je zámořským departementem Francie a správu řídí prefekt, který je jmenován francouzskou vládou. Ale ne všude rozhoduje mocná ruka prefekta. O této malé vesnici si místní obyvatelé rozhodují sami. A máme to štěstí, že právě probíhají volby. Bojují proti sobě 2 strany. Hádej, jak se jmenují. Demokratická strana Reunionu? Nepak. Jedna strana si říká nůžky a druhá... Papír? Ne. Zima. Ptáci. No, to by mě zajímal jejich politický program. Tak kde máte předsedu strany? My jsme všichni šéfové. Když vyhrajeme my, všechno to tu zlepšíme. My určitě vyhrajeme. A malá anketka prozradila, že souboj bude vyrovnaný. Koho budete volit? Ptáky. Ptáky. Nůžky. Koho budete volit? Tak vous avez voté ciseaux. Vous m'avez pas dit, mais vous me montrez. Nůžky. Ptáky. Nůžky. Nikoho nevolím, všichni jsou stejný. V některých vesnicích probíhají volby a v některé vesnici lidé žádné politické vedení vůbec nepotřebují. Tak třeba tito lidé
Žijí úplně jiným životem. Vybrali si život v těžko dostupných místech. Jsou úplně odříznutí od světa. Dostanete se sem jenom pěšky a cesta trvá 5 hodin a je ještě po takovéto krkolomné cestě. A víš, jak tato vesnice vznikla? No, otroci kdysi uprchli svým otrokářům a schovali se dole v Roklině. A založili si zde svobodnou vesnici. Je pravda, že zde dodnes nemají elektřinu a co potřebují, si musí velice náročně přinést. Ovšem většinu toho mají stejně v okolním pralese, takže zas tak často nikam nemusí. A budeš se asi divit, ale místním 30 obyvatelům tento způsob života nesmírně vyhovuje. No uznej sama. A to 82letá babička přímo strší energií. Oui, je prends. Qu'est-ce que vous voulez? On a raison. Personnel. Encore 5 ans, après je vais me marier. Ah oui. Il faut mettre ça, moi je peux mettre l'alliance. Hein. Et ils sont vannes na saille célibataire. Et je m'en vais encore. Dnešní populaci Reunionu tvoří převážně kreolové, kteří jsou potomky původních obyvatel. Otroků přivážených hlavně z Afriky, Indie, Malajsie a Číny na sklizení cukrové třtiny. No a smícháním těchto kultur vznikl také kreolský tanec sega. Docela jednoduchý, ne? A tady už je malý receptík z místní kreolské kuchyně. Potřebujeme několik kokosových ořechů, stoličku na strouhání kokosu, cukr, hrnec, plech a alobal. Oloupeme ořechy a vnitřní dužinu nastrouháme. Ze šlupek ořechů rozděláme oheň. Do hrnce nasypeme cukr a za stálého míchání jej necháme skaramelizovat. Když začne dostávat svou hnědou barvu, přidáme nastrouhaný kokos. Takto vytvořenou směs rozprostřeme na alobal a necháme vychladnout. Podáváme jako moučník například na čerstvých listech. No, hotová kalorická bomba. Většina kreolů jsou křesťané. Bohoslužby mohou být velice rytmické a příjemné.